Co všechno v dnešním díle uvidíte? Počkej, to se screenu, čekej. Dobré, můžeš to vykopat. Máš fortune? Jo. 4. 1, 2, 5, 3, 4, 5, počkej, 6. 13 jich mám. Ze 6, to je pěkné. Jo. Jo, tady je železa. A mám hovor. Takže já si to jdu zem. Ale další zlato, ty krásu, tady je matruše. Hej, tohle je zlato. Wow. Tady jdem, koukám, zase někam odešel, klasika. Tady je zlata. Wow, tady ho bylo snad 10. No. Tak čau, teď tady je Michal a Leny. Čau. A vítáme vás u 24. dílu naší survival série, klasického survivalu. A co dnešní díl budeme dělat, viděl bych to na jednu speciální věc. Leny? Průzkum a ukázání, co se tu změnilo. Jo, první změny už jste si možná všimli na nás, je to to, že máme, že jsme zahodili naše staré šaty a vzali jsme si nový, takže dokonce jsme si její okouzli, takže já jsem si na ně předkouzil na helmu Protection 3, Unbreaking 3 Aqua Affinity, na chestplateu Protection 4 Unbreaking 3, na ty galhoty Protection 3 Unbreaking 3 a na bodky Protection 4, Depstrider 3, Unbreaking 3 a Featherfalling 4. Tady to všechno mě padlo, akorát že na bodky jsem si ještě přidal Featherfalling snížky. Leny, co máš ty? Takže já mám na hlavě Unbreaking 3, Blast Protection 4, Respiration 3, Aqua Infinity. Ano. Chestplate Fire Protection 3, Unbreaking 3, Tons 2, Legini Protection 4, Unbreaking 3 a Fire Protection 3, Unbreaking 3, Featherfalling 3. Na bodkách. Jo. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme středu, 7. září, 3:45 odpoledne, tak stopky běží, já vysednu. Vypadá pěkně, ne? Tak. A můžeme jít asi ukázat, ne? Co jsme dělali. No, tak asi ukážeme tady ty menší blbosti. To... Ta. Za to mě nekamenujte, to dělá Leny. No tu je... Tu nic není, jenom... To jste viděli ty vodopády. Ale ta. Tu. Leny předělá... Dva baráčky, které jsou úplně identický s tím naším prvním, co jsme stavili, tak, akorát, že jsou jiný dveře. Do našeho prvního baráčku na serveru. Přesně. Jo. Tak a tady vedle je další, ale ten je zase jináčí, tam... No. Tam je řízová podlaha, tady je tmavá podlaha. No. A tu je sklep. Tady takový vypadá sklep. Zatímco já jsem dělal v hradu. Tak, no a tohleto. Ještě mám tu taky menší projekt. Dva menší projekty ještě. Jo. Tady to dělal prý takový. Nechoď teďka z hradu. Já tady něco udělám, bude to překvapení. Tak jsem si říkal, no ok, no tak nepůjdu z hradu. Nakonec jsem vylezl a tamhle u kostela možná to ještě bude vidět. Doufám, že to ještě bude vidět. Tak už to vidět není, ale tady jak je to odstranění, tak tady byl takový velký pahorek, no pahorek, prostě jeden blok vysoký zvýšení na tady byla, tak jsem jí zarovnal a pak jsem tady tak různě zarovnával jeskyně a najednou koukám, co to tady ten plázen staví. A nakonec to vyrostla taková sugarcane farma, koukám, že tady vyrostla. A menší sugarcane farma a tady si můžete všimnout, že vždycky na té vodě je prostě koberet a můžete na tom chodit, takže... A zároveň to je výhoda toho, že nám ty sugarcane nebudou padat do toho, do té vody. To je další výhoda toho koberce. A touhle farmou jsem se inspiroval od jednoho youtubera. Pošleš potom liš jak odkaz, aby jsem třeba mohl dát do popisku? Můžem. Někdo liš jak potom pošleš a dotočíme. Tak jo, a teďka ta další změna, tady venku co je?
To je to všechno, co je venku dělalen, já jsem mezi tím dělal v kostele. No, sakra v kostele, v hradě. Na kostel jsme nešáhli a ještě musíme opravit někdy tu střechu. A to je tady ta změna. Ne, kuň. Ano? Jaký je? Kočený. Že tě schodzuje? No však jo, neochočený, říkám. Já jsem tě rozuměl ochočený. Ale to je tady ta fontána, to je taky stavěl Lenny. Takže taky takhle postavila takovouhle menší fontánku. Myslím, že to tady vypadá pěkně, ta fontána. Zaplnilo tady krásně ten prostor. Jo, konečně. Tak co? Už jsem ho ochočil. Aha, peček. Hele, to má celkem dost. 11. Tak jo, čili tady Lenny postavila takovouhle fontánku, docela pěkný. A s tím můžeme jít do hradu, co ty na to? Já se podívám, co tu je, co bychom mohli. Šovrklin farma to ještě nechám, větrný mlyn. Zvěřecí farma v Tralině, to ještě není, opravit kostel, to musím nechat, a pila, to tež, a to tež. A hrát ještě taky, že to nemám úplně hotový. To tady už tady, to je sedulka, tady už je hodně dlouho. Asi půjdeme prvně nahoru. Aha. Něco jste viděli v tom timelapsu, tady už můžete vidět nějaký první dvě změny, že tady přibyly. Tady je prostě schodiště nahoru. Tohle jen stavil za kamerou, stavil to... Když jste stavil? Myslím, že se stavil potom timelapsu, čili to bylo 5. To bylo co? Bylo pondělí. Tu je trošku menší díra, to jsem kopal. Tady. Jo, tady tohle trošku, no kopal, pomocí TNTčka. Tady je, jak ty, tady byly ty dřeva, tak tu jsme udělali také menší pokoje. Na pokoj dělal Lenny. A já jsem si tady potom udělal vlastní pokojíček a nadizajnoval jsem si ho takhle. Co ty na to? Jo. Takhle, v těch truhlách zatím nic není, stejně jako v těch malých badáčkách v těch truhlách nic není. Tak, čili to bylo tady ta změna, to schodiště je taky změna, to myslím, že jsem stavil toho 5. říkám potom timelapsu. Jsem stavěl. A včera... Vzadu už to viděli, že to je celé obestavené? V tom timelapsu. Ještě ne. No tak, tu máme, zatím tu máme jenom dva stanky postavené. Jo. A bude tu třeba třeba, nevím, dohromady třeba jenom 6, to se ještě vymění za stonebricky, a tu bude brána. A to je jenom ohraničení té tržnice, ale ještě tu budou hradby kolem toho. Velké hradby. Velké a dlouhé a dlouhé a dlouhé. A bude to strach hodně, hodně a hodně a hodně matroše. Jinak, to moc mi do toho nechce. Tady je ten stůl, tak, to jste viděli v timelapsu, myslím. Jo, to jsme stavili v timelapsu, tady ten stůl, nebo spíš ty jsi to stavil v timelapsu. Já si myslím, že se to vyvedlo, prostě. Pěkný, krásně jsem to tady zapomněl, už bychom tady nic nedělal dalšího. Potom, já jsem tady, mě tím, co oni stavil venku, jak já jsem tady. Naznačil schodiště. A na to samý jsem udělal. Počkej. Schodiště, tady do té místnosti, jak jsou tu ty okna. Jo, jo, jo. Pak tu máme ještě jednu věc. A ta nevím, jestli je dodělaná, ale asi ne. To je... A co ne... K čemu to je schodiště dolů. Zase, že ještě dole je místnost, to samý na druhé straně, tam to ještě musím vymyslet. Tady toho jste viděli v timelapsu. No a tu bude prostě, to se někde zadělá. Tady bude trůn. Jo jo, a tak přesně naproti, tady jsem já udělal. Hlídači, no. Ale to bychom mohli dát všude, třeba i před branu jo? A tak. To říkám, byl jenom takový můj nápad, co mě napadlo, že by se mohlo udělat. A tu mám ještě bordel zestavěný, jak jsme stavěli, tak se můžete timelapsu. Potom, tady mezi tím, jak jsem říkal, že jsem dělal hradu, tak, ale nic stavěl venku, tak já jsem mezi tím dělal tady to, tohle schodiště, já jsem o tom nevěděl, co Lenny tam zase vyvádí, ten tam zase si dělal něco prostě svýho, prostě, bylo prostě, nechoď ven z hradu, opovaž si ven z hradu, opovaž se ke mně portou, tak tě zabiju. Tak prostě já jsem nemohl vylít z hradu, ani aby jsem si pomalu došel pro matroš. Proto tam byly ty truhly s materiálem a tak? No. Schodiště už končí. A je, venku sněží. Počkej, to ne, to zatím to je pěkný. Takhle hezky sněží, takže... Takhle. To hlavně designoval Lenny, já jsem tady udělal ten koberec. Říkal jsem ti, ať to necháš, to je jedno. Lenny to tady nadizajnoval, udělal to a tady udělal, co jsi to udělal? Takový... Balkonek, toto jsou jinak schody, obracené. Aha, a tady, můžete já nevím, jestli to bude vidět, ale tam odsud je ten. Ale půjde to vidět odsud. Jo. A tu takhle... jsou prostě také podpěry. Ale takhle to tady udělal. Navrhoval jsem mu, že to vyplní. Říkal, že ne, že vyplněný by to bylo vlastně, že by se mu to nelíbilo. Tak to dá vyplněný není. A tady zatím schodiště, který zatím nikam nevede. Jo.
Mám se sletěl dolů, ty krása. Hej, my už tady musíme udělat to schodiště, tady to je na prd. No schodiště dolů, ať... To skákli, ne? A ještě, že mám ten feather falling. Půl srdíčka. A tady bych stejně asi nepřežil, kdyby skočil ze zhora, co? Kolik? Tři srdíčka. Zůstali nebo bro? Zůstali. Ale střílej, když mi jde. Skáču. Daj se. Ještě se ti to nepovedlo. Škoda, bych tě odpalil. Bych si zkusil. Tak, takže to je asi z těch... Ne, počkej, ještě jedna změna vlastně. Kterou jsem si hlavně stavil já. A jině s tím potom... Jo. Jině s tím trošku pomáhá a to jsou tady ty dvě chodby. Tahle už tady byla naznačená. Tuhle jsem si postavil a... Design je úplně stejný, čili já si ukážu jenom tady tu. A takhle vypadá. Inspiroval jsem se s tím u Lennyho nahoře, jak má tu chodbu, co vede ke tržišti. A tu Lenny stavil schodiště, který ještě není nadizajnovaný, to asi budeme dneska dělat, ne? No, uvidíme, ale nejprve bych šel na to... A tady jsem zase, já začínám designovat takhle. Takhle. A tady jsem udělal chodbu a... Schválně si někdo z vás pozná, kam to vede. Já se teďka na chvilku zastavím, můžete zkusit přemýšlet. Potom radši posuneme sem. Ježišpere. A vede to... Tada. Ve víc farmě, kterou jsem sklidil. Ale proč to je takhle klikatý? Protože to nevycházelo a máme ještě lidi, jak jsme se prokopali, to ještě musíme opravit. A prokopali jsme se někam, tuším, že to bylo někde tady v té úrovni. Třetí patr, no třetí ten. No, že, no, jsem to jako a tady. Ještě tady je taková menší změna, že... To dělá Lenny, zatímco já jsem dělal chodbu, už tak... Už to vidíte, že to je tam a vede se to, vede to až tady ta až trava. Až někam doháje. A ještě to musím dodělat, zazdit. A postavit schodiště. Design a tak. A stavit schodiště, to si možná necháme na příští díl, uvidíme. A co jsme tu chtěli ještě ukázat? Máme už miliardu kaktusů, asi přes 700 taků, to ještě můžeme i klidně ukázat. Trhlina ukázaná. Ale tvoje hrad projekt ukázaná. No. Já nevím, jestli ještě tady nic. Tady vám ještě ukázat teda ty kaktusy. Prostě ta farma, protože jsme tady furt v okolí, tak to jde furt. Za chvilku možná. Takže se zeleným barvivem už rozhodně problémy nemáme. Jinak, když tak tady máme někde poblíž ten spawner. Ten někde je, ten už někde tady, ne? Ten spawner. Ten spawner je tady. No to je jedno, tak prostě mě napadl takový pěkný designový prvek. Pak řeknu jaký. Nebo to klidně můžu jít do videa. Napadlo mě to, že... No počkej, já jsem tam už dlouho nebyl, tak teďko nevím. Já mám prostě, že jsem tam šel nějak bojovo, takhle, že by možná, jo, to bude někde tady. Já už to mám, už jsem to našel. Můžeš se portnout. No já jsem řekl za tebou, že se musím portovat. Aha, no to je daleko, tak to nepůjde. To háje. Co jsi chtěl udělat? Že jsem myslel, že bychom to tady postavili jako by takovou farmu a že by nám tam hezky jezdili podal ty trhliny a pak by třeba spadli někam do lávy. Jsem myslel, že bychom mohli udělat takovou pro ně vyhlídkovou jízdu před smrtí. Tak jsem myslel, já myslím, že to je daleko, oni by se takhle daleko nespawnovali, že bychom byli v té trhlině. A myslel jsem, že by se to dalo takhle udělat. To je jedno. Tak, tu jsme tež dlouho našli. To bude chodbou. No. Hej, ta chodba už je tady mrtě dlouho, co jsme to stavili. Enchant už tu je tež dlouho. I nadizajnovaný už je poměrně dlouho, tak jo, já si myslím, že asi se půjdeme vyspat, vezmeme si jídlo a půjdeme na ten průzkum, ne? Jap. Tak já si vezmu tady, počkej, já tady dám přepálit tohleto, a vezmu si tady třeba stak kravího masa, jestli tam klidně můžeš říct tak toho prasečího tam je. To je. Já chci jabko. A co jabko? Vlastně. Ano. A co chceš jako? Hop. Doufám, že se to, no tu se to kraftí. Je, stun heal potion tady je. A fire resistance za 3 minuty, tyjo, kde to berem ty potiony? Přesný. Jdem se vyspat? Jo. A už bychom si mohli udělat někde pokoje v té věži, ale... Někdy. Ve věži? No. Chceš být ve věži? Ve věži, ve hradu.
Tak to je jedno, jestli hradu nebo ve věži, ty chceš bydlet v hradu? Já myslím, že budeme tady bydlet tady. No to je jedno, to se ještě domluvíme. Tak jo, čili, máš to jídlo? Dá si to? No ne, že já si pustí obtížnost teda. Sáme třeba tak toho prasečího, ne? Ať nemusíš. Já mám 37, to bude snad stačit. Máš ještě tak meč svá respekta, aby si tak mohl nalovit. Myslíš, že co? Jestli máš meč ohnívej, aby si mohl nalovit, když tak. Jo, mám. Tak jo, tak počkej, pustíme asi tu obtížnost teda, když jsme si vzali to jídlo. Já tu chci udělat jenom také menší schodiště. Jasně, jakou dáme obtížnost? Tak asi tu, co dáváme furt. Easy. Jo. Je tam. Už tady vlastně děláš schodiště, když tady to nikam nepovede. Tak kdybychom tu dma někdy šli, ne? A stejně tu budou ještě domečky. Tak počkej, já si pustím souřadnice, aby zase diváci mohli sledovat, kde jsme, kudy jdeme. Jinak je tady to, je tam říkám, směr, který jsme ještě nešli, takže počkej, nešli jsme tam, tam a za spawn. Ne, tu je, tady ten, nešli. Prostě, tam. Tam jsme šli, a to je myslím všechno. Tam. Za spawn jsme nešli, ne? Co? Za spawn jsme nešli, ne? Nešli, ale tak tam už jsme se začínali, takže tam víme, co jako takhle poblíž je. Ale tu jsme... Tak poblíž, ale nevíme, co je 1000 bloků od toho. No, tak tu jsme vůbec nešli ani za ten hor, za tu horu. To ne, ale tady zase tady ti směrem vedou branchminy, čili tady to už máme taky načtený. Sice nevíme, co tady je, ale už to máme načtený taky. Že myslím, že tady ti směrem říkám, vedou branchminy. Čekajíš tak, prosím tě, jenom? Zase jsem se ztratil. Ty prostě někam běžíš a... No tak máš sledovat, nesmíš chodit, musíš sprintovat, ne? Ježišmarja, jak mám chodit, když tady je každý blok jinak. No tam sprintovat. Když tady jeden blok nahoru, druhý je dolů, třetí je doleva, pátý je doprava. Když řekni, jak tady mám sprintovat. Parkour. Neznáš? Na parkour jsem nehrál půl roku, ty vole. Ale mohli bychom natočit nějaké video z parkour mapy. Klidně. Klidně potom jí se zakrýdeme, až budeme mít komp. To uvidíš, ale tak pro ty nervy. No. Nebo si chci přetočit dost videí, bo nevím, kdy se zase... Máš ty minihry? No, já nevím prostě, když se dostanu zase k počítači, tak... Jsi vždycky na počítači. Ale jak ta... jakože... Kdy budu mít čas na renderování a nemusím nic dělat třeba do školy. Je tak. Oh. Ale to třeba nemůžeš zapnout ráno ten render, že bys potom přišel do školy a měl bys to hotový. A mohl bys jenom odpoledne uploadovat. Já dojíždím, takže... Já nemám školu někde, jak jsem měl minulý rokem. Víš, že jsem? No. Jo. Jsem za tebou. Hej, co to tu je? Tak kdyby to bylo blbě vygenerovaný, vidíš tu rovnou stěnu? No. Tak kdyby to bylo blbě vygenerovaný, co? Sakra, se nám sam nestane. Tak, tady už asi došlo jít, že tady všechno zabijí cesto. Tak se akorát zkoušte, že máš plný inventář. A tak ať mám to za sobě, ne? Okej. Okay. Já hraju hudba, čo já si trošku zesílim. A přede mnou jsou planiny. Mohla by to být vesnice? Znáš, že najdeme vesnici. No. Ale ty planiny páči, že jsou celkem malý. Jo, jsi za mnou, dobré. No, já mám vlastně toho Depstrider, tyjo, to se hnedka plave líp. To bych si tež tam mohl dát, ale... Jaký vlastně nejvyšší level, co? Na čem to máš? Na bodkách. Na nic jinýho to ani nejde. Počkej. Jde to na křídla. Na křídla? No, na křídla to jde. A jako, jaký to tam má účinek? No nevím, asi rychleji lítáš. Jo, počkej, dám chvilku. Dobré. Čekej na mě, kde se zase. No já jsem šel furt rovně jako do té planiny. No okej, okay, já už jsem u hor. Tady planiny už končí, jo, dáme se. No, ještě. Tady. Já jsem se potřeba něco podělat, jestli zase zdrhnul 1000 bloků. Ale kývka. Dvě kývky. Je tady něco zajímavého? Jo, prasata.
No nic, když tak mám souřadnice, takže... No teď nechal koncový maso na sebu. No nic, když tak mám souřadnice, že nikdy se mu určitě můžeme vydat. A jo, vidím ho. Hej, tady je víc. Krásu, to je pěkný vodopad, ale. Já se ho skrýnu, počkej. A mám hulí sleným. Hej, ale tady to je pěkný. Hej, tam jsou dokonce. Já je prší. No šo, prosím tě, ty už to máš v příkazech. Díky. Hej, ale tady těch vodopádů je víc. Ty, tady, hej, tady jsou tři vedle sebe. Hej, tady to je pěkný. Tady to je hodně pěkný. Tohle místo. Ty hory tady. No ten co bude. Jo, Bacha, to se chci zeptat. Ozvali se ti někteří? A na co? Na ten server, bo jsi říkal, že jich máš dost? No jako mám jich dost, jako ptal jsem se jich, jako kdy mají čas a... Nějak neodpovídali. Ty jsi se někam ztratil, ty krásu. Vítáme seš. Parkour. Už budu nahoře. Jo, jsem nahoře. A tady koukám už taky, jsou tady krávy, prasata. A ty bych zatím nechal, zatím máme jídla dost. Ty jsi vlastně zabíjel ovce, co? Jo. Kolik máš tý vlny? 4. Takže ještě 2, když tak... Ne, že víš co, že bychom potom mohli mít na posta. No, to bychom mohli. Tak počkej, já si tady skácím rovnou nějaký strom. Já nemám sekírku. Já jo. Jak máš sekírku, co ti v minulém díle dával? Já jsem ji asi dal pryč. To asi, já se potom vycraftím. Z čeho? Tak. A je to dobrá propadlina. Ještě dvě ovce by to chtěla, už když tak dřevo teda mám, takže ještě ty ovce, no. A dáš, ne, už myslím, že to jsou. Rufford Forest, vydá. Ty kráso, a my jsme hlavně jsme tam stavěli 8000 bloků daleko portál, ty kráso. A tady je nějak, tady je 500. No. Protože tady jsme nešli, že? Nešli, no. No. Jsme to měli radši prozkoumat prvně všechny ty. Směry. No. Trefíš se tady do té vody? Já jsem se tam trefil. Kousek. Tak? Rufford Forest nebo hory, kudy chceš jít? Počkáš chvilku? Jasně. Já zajdu za psem. Jo. Takže Ryan je tak za 2 minuty tady. Se zatím pracuje tady to. Aha, já už myslím, že to je trhy na tak nic. Hele, my dáme to ještě mi řekněte, že tady je Birch Forest, to už mě vážně jebne. Ne, planiny. Já bych šel po těch planinách, tak může být vážně vesnice. Tak já zase zpátky zálim, aby se nestěžoval, že jsem mu zdrhnul. Ale uhlí, to se tady může hodit. Jak znal jsem si tady ten náš klumpáč původní. Sefy 5 Unbreaking 3. Aha. Dobré, no. A tady další. Já už je prskal, jsem to věděl. No tady ten už taky musím, má 28, ale... Tak jsem se vážil, jestli ho můžu zničit, říkal, že jo, takže ho zničíme. Tady nějaký to trvá, když říkal, že jenom toho psa vypustíš. Sakra, nahrávám zvuk, aby to nepadlo jako posledně. Jo, dobré, nahrávám zvuk. Fuh. To mě asi on nezabil. Dobré. Tak se ještě nakopu bloky. Kolik jich mám? 4, pěkně. Ale to tu. Tu tady je prasat. Já těch jsem si všiml až teďka. Ty krása, tady jich je. 5. Ale to jsme takhle 6 bloků. Please find him. A další kývka.
Tam šly krávy. Musíš jsem kudít ty krásu planiny. Nebo Rufford Forest, asi půjdeme přes ty planiny, tam je větší možnost vesnic. Je těžký půjď ty psáleny. Je, buk. Už není. A zase. Tady nic, tady nic. Tady něco. No, tady to někam vede. Tady tu železo. A creeper. Tak tam nejdu. Když tam je creeper, tak tam nejdu. Ano, my jsme souřadnice, takže sem určitě někdy zase můžeme zajít. Já bych měl šetřit ten krumpáč. Kolik má? 17, ty krása by ho měl vážně šetřit. Lenny. Ty vole. Jo, má vlastně to torc, nebo jak se to jmenuje. Jdeš? Já, zase prší. No nic, já to vypnu. Tak. A ona i bude noc, no, takže pěkný. Fuh, takže po čem tady jdeme? Po... Z-ku, okej. Takže zase je ten vrácen. Už ho slyším, už je blízko. Haló? No. Ale... Jseš tu? Ne. Ještě ne, já jenom se musím na něco podívat, víš. Okej. To je šmejt. Jau, no počkej. Můžu něco zkusit. To máš za to. Op. Parkour. What? Se zlagl. Jo, ty taky teďka. A, zombík. Jau, hořím. Víš, mi tady si zapálil. Ne. A si ještě uhasím toho zombíka. No, what the? Hej. To je hajzik. Jsem chtěl vědět, kolik ti to ubralo. Hodíš mi sám vodu? Nevím. A tam budu se někde... Hej, ty už ji tam máš. Šetříme. Pojď. Pojď, ne? Já se utopím, vole. Už máš se na tady respiration na tu helmu. Jo, ty šmejde. No počkej. Mám za to, že jsi dělal tu vodu? Ne, to máš za to, že jsi furt vyndával. Jak furt? Ale... Udělal jsem ti to jedno. Co? Tam bude... Nic tam je lava. Creeper. Vidím ho. Hej, počkej, jestli půjde. Co, jestli půjde? Aha, ty já bych, chápu. Jo, yeah, teď byl to dobrý bug. Wow. Wow. Lava. Bacha, zombie za tebou. Tebou říkám. Jdeš na ostro střelec. Hele! Ne, už myslím, že tam je pouš, no to už by měla žně jebo. Creepři! Fuj, já jsem se jich ty vole, já ještě furt nejsem zvyklý na ty nový zombíky, ty vole. Creeper! Bre. Jsem dáš prosím ti toho creepera? Díky.
Hej, normálně, já jsem chtěl střelit do creepera a mě to boostlo k němu. A co se zhytnul? Ne, jenom se mě to boostlo, nic víc. Vídej mě prosím tě, já nám vycraftím lodě, jo? Jo. Takže krafták. Už ani chci vědět, kolik těch krafťáků máme, že je tak. Dvě lodě asi budou stačit, co? Jo. Já si ten krafták vezmu. Skválně, jaký mám aim. Vedle? Vedle? Zásah, pěkně. Pojď si pro loď. Je, vedle. Šmíně. Hej, máš loď. A jdeme spolu, jasný? Počkej. Je, je, not good, not good. Ty vole. Ty vole. Je, je, je. Hany. Hany. No, no. Je. Uní! To jsi teda dobrý. Hej, ty vole, ta hodně soube. Co to je? No ty vole, já hitnu toho squida, však proč by ne? Bacha, zombík, zombík. Za tebou je zombík. Vykáže za tebou je zombík, tak kam zase střílím? Ne? Vedle, vedle. Ale já střílím s F5-kou a dívám se za sebe. Proč střílit se F5-kou? Ty, taky štípu tady. Hej, tě vidíte těch štípů? Jedem? Jo. A kolik chceš jet? Vzhůru a do nekonečna a ještě dál. Nekonečný Minecraft. Mali bychom mají portal. Vodní chrám. Aha, to jsem to chtěl taky říct právě, proto se rozhlížím. Já možná pojedu se F5-kou, počkej. Tak, dobré. A budu takhle pozerat před sebe. O, to je dobré, já vidím pod vodou. Já taky. Hele, jak jdeme vedle sebe, to je pěkný. Tak, dobré. Hej, to vypadá, kdybychom stáli, ty krása. Hej, ty jsi mě pugl. Nekonečný širý oceán. No. Hej, vidím pevný nůž. Ani nevím, co tam je za biom. Jak je ta noc, tak to nevidím pořádně. Aha, to je jenom ostrůvek, tak nic, objíždíme. Hora. Země na obzoru. Hory. Je, to jsou hory, pěkný. Tež mej, je. Je. Hej, vidíš tu horu přede mnou? Ty kráso. No. Hej, ta je dobrá. Ty bože. F2. Dobré. Jdem přes ty hory? Je. Yeah. Tohle nebyl dobrý nápad, pomoc. Hej, já vidím prázdnou loďku. Já to v ní nevidím. Jo, ty šmejde. Už mě vidíš? Ne. Tak za to si vezmu. Hej, dobrý buk, já jsem tě viděl prostě moře a teďka, když jsem zasednul, tak najednou. Dobrý, no. Nejčistý oblast. Hezky, pěkný zásah. O, počkej. Máš taky štěstí. To je hajzik. No, počkej, čekaj, mám taky šutry. Hop, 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 hop. Ach. Kdyby se nám ty postavil sakry, když by to chtěl nějaký dvě ovce sehnat. Budeš takhle i napravo od tebe, jo, na ten kopec, zasněžený. Se třeba o tom můžeš portnout. Hej, tam to je taková kupola, ty kráso, wow. Hej, to je skoro pravidelný kůž, jo, tady to. LOL. Pojď se podívat. Na co? To je jeskyně.
Já bych to ale neničil, ať tu můžete vidět krásný levitující sněžík. Jak by řekl Zekir. Ty krása, taká kopule. Tu bych udělal nějakou observatoř. Co ti říkal, že tady kupole, že to je skoro pravidelný kužel tohleto. No i tak, když tak mám souřadnice ve videu. Zombie kde zeleným, dobré. Už skapal? No, on je daleko za tebou, že já jsem ale ten nešel. Malý zombie, co to bylo? Jo. Pavouk. Už není o, pavouk. Ten východ slunce. Kde? Kde, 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 kde? Kde je východ? Tady. Na té kopuli jsem. Dělej, Koro, to stíhneš, to stíhneš? Už stíhneš. Kde seš? Za tebou. Ne. Pekný. A pod námi je další Roofed Forest. Víš, co asi dneska budeme nacházet? To, co jsme hledali minule. Jo. Zase, že třeba za 50 bloků najdeme, no to třeba ani za 500 bloků najdeme mesavájo. Jdu za tím zombíkem, dobrý zombík mrtvej. Ty vole, tady toho je hluboký. Hej, to jsi dobrý, ty si držeš na strom a mě tady s ním necháš? Já tě nevidím stejně. Já jsem za tebou. Jo, ty. Víš. Ne, tak je... Boty se sekáš furt, ne? No já se prostě vidím stát na chvíli a pak se rozejdeš, tak střelím a ty se zrovna odbukneš. A já tě vidím, že se hýbeš normálně teda. No. Chvilka máte, občas se taky bukneš, ale... Jako třeba týka to by to asi vteřinu ve vzduchu, ale i tak. Nešmejt. No, takže už jsme nějakých, tyjo, skoro 3000 bloků od domova. Jak tam kempy. A jo, kemper. Ale napravo jsou planiny, ale malý. A hory tam jsou napravo. A nalevo to vypadá, že je Birch Forest. Nebo to není Birch Forest, tamhle to, nevím. Jo, Birch Forest, ty na mě jebne fakt. 3000 a ty se musíš stavět 8000. Přesně. To je bylo přes 8000. No, my kdybychom prostě to zrobili a počkali, a že bychom pro všechny směry, tak potom bys mohl udělat tady místo tam, že jo? No, jasně, že teďka už to přestává, fakt nebudu. Tolik koní tady. Já jsem takový malý v paninách, a ne, kde chceš? Já jsem Kajsik šel. Hele, ovce. Jsou tam i černobílý koně? Jo, já tady mám taky dvě ovce, počkej. Tak kolik tam máš ty ovcí? Já tu mám 4. Jak je prostě zabíješ, tak tam máme na postel příště. Mám ještě dřevo na to? Jo, mám. Já jsem na kraji Birch Forestu, Roofed Forestu a Bažin. Já si... jdu směrem k Bažinám. Bažinám? No. Víš co, já se k tady zase portnu, počkej. Já jsem, že ty bys si zase šel někam úplně do háje, kde seš? Proč jsi se zakopal? Tak. Šmědi, jsem byl kousíček kutovic, jsem byl tam na, někde nahoře na stromě. No ale já už jsem byl tady. Ale skvědi. Tunu k ním. A taky, jau. Jau, ty šmejde, no počkej, já si taky udělám luk. Na příští lidi už si udělám luk. Ale já tě jenom posunuju. Proč? Chápeš, že, chápeš, že mě to brnění akorát ničíš? Ale taky tě boostnu, ne, co nechápeš? To boost. Právě PvP, ti PvP mastři to tak dělají. Buď prutem, anebo tím lukem s punchem. Tak proč mě tam boostuješ? Já to nepotřebuju, já jsem se o to neprosil. Mohla by tady být Twitchka, co? Zkusíme najít Twitchku? Hej, tam co se generuje vepředu? Tak... hora. Jdeš za mnou? Takže jsi někde úplně stranou. No já jsem uprostřed těch bážin, co? Nemusím no, taky. Jít. No.
jsem tady za tebou, ale že jsi vlastně nějak napravo ode mě, ty krása, takhle to přesně bylo i minule. Už teď jsi šel doprava, já jsem šel do mě, no a už to bylo. Hej, a to je drsná hora. Pěkná hora. Jako tam levituje, to je dobrý. Nahoře. Dostřeď tam? Trafím. Tak střílej. Přestřelil? Jaký přestřelil? Podstřelil? Hej, tady je slepic! Ty vole. Hej, to padá kousíček ode mě, když mi jde. Jo. Hezky, pěkně. Sice ne na první pokus, ale jo. Jej. Jaj. Tak víš, co máš dělat. Na na na, ještě tady možná dál, víš co tu je? No. Mega tega, jakmile vyzeš na kopec, taky uvidíš. Děláš si srandu. A tady možná dál, než tam ta naše první. No to jo, ale... Tři věci je hned u sebe. Vidíš ji? Jo. A já tady vypadá pěkně. A víš co, tady to je úplně podobné jako tam ta. Víš, to jdeš taky někde z kopce. Z hor. A tu jsme taky vlastně našli z hor. Nebo teď? No, uvidíme. Co uvidíme? Co najdeme, ne? Hm? A říkám, že tam tu tenkrát jsme taky přece našli, jsme šli z hor. No. Taky tam přece byly hory a hnedka bávě. Tak tam byla ta hora tím způsobem, že to vyčnívalo. Jakože taky mostík. Jo, že tam přece dávalo i ty točky a to. A nemá, koukám asi nějaký problémy, jako vždycky. Mega Taiga, to je prostě můj nejoblíbenější biom. Mega Taiga. A teďka jsem dostal šílený nápad. Jsem tady. OK. A kurma jsem přišel asi tímto směrem. Tak teďka jdeme, tudy. Za tu řeku. Au. Pojď Depstridera. Teď se hodí. Tak. Teď zkoušíme tři kapitátor na nějakým tady z těch velkých stromů. Jdeš. A jsem před tebou. No však říkám, můžeš. Mě se přerušuje, že to má... To má rozumět. No to aha, to skácí jenom jeden řádek. No nic, aspoň máme dřevo. Kde je to dřevo? Já nemám. Já mám něco. A jo? Kolik to dropilo? 15. OK. A tady to se zdá, že je velká megatajka, to se mi líbí. Velká megatajka, můj nejoblíbenější biom asi. Nebydlíš v megatajce? Co? Proč nebydlíš v tom tvým světku? Mám jí tak 20 bloků od baráku, co? To mě stačí. Že jí mám 20 bloků od baráku, to mě stačí. Aha. Že kolik těch vod tu ještě bude? Co tam je? Aha, že kolik těch vod? Králík! To je hnědej králík. To je další hnědej králík, ale ten je malej. Hezky. Já nemůžu vyskočit nahoru. Co to je? Co to je? Aha, králík. Ten králík se mi teďka dobře levitoval ve vzduchu. Je. Yeah. Se mohu říct, že tady je jezero. Čekej na mě. Co je spadlo do té vody? Bože, Megataiga Hills se to tady jmenuje. No nic, takhle pak je zasadaný. Zase se mi ztratil. To šel furt rovně jenom. Já taky jdu rovně. Jsem u vody. No. Nejdeš rovně. Kopcema. No, tak to tady se... jsem, otoč se. No, ne, výlez, otoč se, úplně. Trošku. No jsem. No. Dáme se, šlo. No a ty nejdeš rovně, já držím jenom jeden směr. No a taky. No, trošku se vychylil doleva. No není rovně už. Já se tady sedu na souřadnicích. Pavouci.
Tuhle těch pavouků je. Viděl jsi tam ty pavouky? Jo. Mega taiga. Já jsem říkal mega taiga, yes. Ty prostě nemůžeš čekat, co? Ovečky. No, kde seš? No, já bych rád taky věděl, kde seš ty. Protože prostě nemůžeš čekat, že jo? Nemůžeš mě sledovat, jestli jsem za tebou. Já nejsem zvyklý na pomalé chození, chápeš to? Jaký já se pomalý chození, ty vole, tak ty něco skočíš, já to neskočím hnedka na poprvé třeba a ty mě hnedka zdrhneš o 50 bloků dozadu. Tak ty běžíš, že? Ale já u toho skáču a tím pádem se ještě víc chápeš. No. Takže pak tady jsou takovýhle blbosti, o kterých se zaseknu a je konec. Se skákáním a zběháním. To máš za ten luk. Pojď ještě půl srdíčka, sakra. A byl bych mrtvý. Fakt? No. Prostě někdo jde si dostat takový damage. Od tebe. Ode mě? Jo, od tebe. Kolik to má tak damage? 9. No ale taky počítej, že mě to zapalilo a vyhodil z mě a spadl jsem. Je to tak. No ale planiny. Mohla by to být vesnice. A bylo by to jako v mojí dnešní sérii. Sérii. No. Vesnice na planinách Megatize. Nebo Megatize teda. Bylo dobrý. No, co to tu je? To co se tam vygenerovalo? Kdy to já vidím? O, prsnej kopec. Tolik ovci. Kaše, chci se natočit? Hele. To je skyně, chtělo by to železo. Dva železa. Na co? Abych je nemusel zabíjet, že bych jenom stříhal. Jasně. Tady je skyně. Pojď. Je. Ty torče? Já jsem si nechal tady torče. Tady nemyslím, tady to opravdu končí. Končí? Tak počkej, já se zase vezmu, tak čekej. Je zase. Bacha, zase někam nespadneš do lávy, jasný? Jo. No. Já chci jenom železo najít. U bedroku. Ty vole, to není ani jedno železo. Co si to tak bude? No, uhlí. Co je vlastně uhlí? No uhlí mám, to je dobré. Když tak na přepálení toho samotného železa. Já mě vyskočil ten, Krumpa. Že držím víc písmenek. Zlato. Těž? Bez hodit. Já se ho vytěžím, to zlato, tak. Takže zlato je pěkný matroš. Kolik ho tady bylo? 3. Já jim, jako je puška. Jo, ale už jsme na 17. Najdeme dia. 13, 12. 11. Bože, tak z normálního dílu bude těžící. No, normálního dílu spíš průzkumnýho. A další zlato. Zlato. Já chci dva železa. To stojí za to. A, ty! Počkej, to se screenu, čekej. Dobré, můžeš to vykopat. Lo. Máš fortune? Jo. 4. 2. 5. 3. 4. 5. Počkej. 6. 13 jich mám. Ze 6 to je pěkné. Jo. Jo, tady je železa. A tady mám těžím. Hovor. Takže já si to jdu zvedl. Ale další zlato. Ty krásu, tady je matruše. Hej, železo, zlato. Wow.
Já koukám, zase někam odešel, klasika. Tady za ta... Wow, tady ho bylo snad 10. No, to je ten krumpář, má poslední 4, tak dobré. A zbojím se tady zbytečnosti, že nechci. Dva štípy ti klidně přenechám. Nechci. Dobré. A šutr. Tak. No, já si musím ještě dokoupit nějaké sešity na, myslím, že do VTčka a fyziky. Jo, a co myslíš, že patří do matiky? Do matiky. Takže... Matika, nevíš, co to je matika? Já vím, co to je matika, víš to i ty? Jistý, že? Doufám. Tak já si ho koupím, přinouším to. OK, tady já plácám zpátky ty torče, tak. Ty vole, ne, noc a ještě je bouřka, no to je fakt výborná kombinace. Já si udělám... Co si uděláš? No, ne, jestli chceš, tak portuj, jsem nahoře už. Jak? Jsem na povrchu. Jo? Tak portuj, krafťák mám, všechno mám. Dobré, ty se trefili navzájem, tak počkej, já položím ten krafťák, čekej. Jo. Pozor. Jo, dobré. Tady ho máš. Já si udělám pec. Okej. Okay. Ale jeden skeleton už tam chcípnu. Já ti tam dám uhlí. Tak. Tak, já mám zase hovor, tak čekej. No. Slunce. Já už zatím vykraftím ty nůžky. Až on přijde a udělám si krumpáč. Tak. Vzal si ty nůžky? Asi jo. No, konku je bouřka. Takže ještě jsme tady takhle v bezpečí. Skeletony někde venku. A zrovna tady zvojího chce, no tak to je pěkné. Já mám si krumpáč. Tady ten mě za chvilku odejde, hodně rychle asi, takže tak. Ne? A to už ti nechám tady to. Posunout takhle, dobré. No, zajímavý, tady to je průzkum, se musí nechat. Tady to krásně vyjde. Tak a je to. Tohle si vezmu, to je moje, a tohle si tady nech. Je, to jsi ty? Byl to asi on, no. Tak dobré. A já jsem mu ty nůžky neměl dávat, já jsem se je měl nechat. Odkud jsme to vlastně přišli? Já to tady pamatuju, protože jsme odsud nebo odsud, já už teďka nevím. No nic, teďka podle souřadic. Jo, takhle teďka máme i tady tudy. No teďka ten šip mu dám. Šip mu dám. Ahoj. Tady je kvěčko tady. No. Nůžky už jsem ti udělal, takže máš v inventáři, takže si to můžeš klidně vzít. Jo, a já budu muset teďka zajít do obchodu. Jo, to tam necháš? Tupé za to. No, to tam nebude. Budu muset na chvíli odejít, tak
Tak počkej, tak ono máme ledy. No. Tak. Já si dám krafťák, vyspíme se a ukončíme díl, že stejně už máme nahráno 52 minut, tak. Jo, tak počkej, já tu dostříhám ovce. A budeme pokračovat příště, slyším tu někde zombíka. Co to budeš mít? Tak a pavouk, já jdu zabít. Jo. Hej, ten pavouk mě hrozně irituje. Kde je? Tady. Skeleton. Tak, že? Je, další zombík. Pony? No? Já ti ho sem položím, já jdu fajtit, ty to prosím tě, takže chytej. Tady je krafťák, tady máš dřevo, vykraftím prosím tě postel, já to zatím jdu. Já tím jdu fajtit. Máš na dřevo? No. No. Jo. Díky. Mě hrozně jdete, pojď pán onem, než se zase něco přijde. A máme krásně. Já se vezmu ten krafťák. Vezmu se i tu postel, dobré. Tam je nám hezky hoří nahoře skeletoni, dobré. Tak. Čekaj, já tam doskočím, hop. Můžeme to ukončit? No. Tak jo lidi, jak mi to tam pro dnešek ukončíme, děkuji vám za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud nás zapomenete ohodnotit, rádi si naše hodnocení přečteme, pravděpodobně v tomto průzkumu budeme pokračovat i v příštím díle, zhoty na to. Tak jo a my s vámi to pro dnešek loučíme, ještě jednou děkujeme za shlídnutí a zase někdy, ahoj. Čau.